strašně moc děkujeme. Vypadá to, že už bohužel není čas na další věc. Jedině, že byste strašně zakřičeli. To bylo málo. Chcete ještě jednu? OK. Všichni z vás a pro městskou policii města Kladna, to jsem se právě nezlobit, ale a pro všechny dobrý lidi, písnička tradiční, naše trošku smutnější, pomalejší, jmenuje se Hvězdář, znáte ji? Budeme moc rádi, že si s náma zaspíváte.